Co si myslíte o filmu Tajemství a smysl života? Hluboce mě to zasáhlo úplně na té úrovni opravdu duše a moc krát děkuju za to, že vlastně to tady je, že je možnost to sdílet a že to může jít dál. Je bezvadný, že to ty diváky přiměje k tomu zamyšlení nad svým konáním, životem a že to vlastně navrací té spiritualitě, která byla tak z našich životů vytlačená. A to si myslím, že to je i to, co ty lidi zasahuje. To, co zásadně vnímám a co jako bych ti řekla, že naprosto mě to fascinovalo tím stvárněním, jak jsi to udělal. Na mě to působí malinko didakticky, ale to nemusí být na škodu. Je důležitý zase se vrátit k tomu, co my všichni víme. Vždycky, když jsme takzvaně v prčicích, tak přesně potřebujeme takovouhle ozdravnou metu, která nám ukáže, jako, jak si na ní můžeme sáhnout, takže ji všichni známe a je skvělý, že jsi to takhle tak udělal, přeju ti, aby to bylo v celém světě, protože je to důležitý a má to přesah. Z 10% prostě formulací to vnímám jinak, nesouhlasím, ale to ostatní si dokázal říct jakoby jednoduše a přitom přesvědčivě. A myslím, že to může na všechny lidi zapůsobit velmi pozitivně a vnímám z toho hodně silnou energii. Mě velmi překvapilo, jak to bylo komplexní, že tam bylo spoustu palčivých otázek jako dnešní doby. Takže to beru jako velmi významný, že spousta lidí se může zamyslet nad x těma otázkama a začít přemýšlet trochu jinak. Dělala jsem to po 6. A kladu si teď otázku, kolikrát bych to musela vidět, kolikrát, aby mě to pořád neobohacovalo, nenaplňovalo, nebavilo, kolikrát bych to musela vidět. Tajemství a smysl života. .cz